vlastně k celému sboru SDA Lhota. Tak někteří to víte, někteří ne. Ale Sáchovská dědina trošinku zažila plavecký kurz. To bylo myslím třeba červenec. Tak tam tady trošku pršelo. No a hodně zaplavali, řekněme, protože jsme poslední dědina, jakože z těch ostatních dědin, než se náš potok vlévá do Dřebnice. A právě chlapi z Lhoty nám tady byli jakožto hasiči pomoc, co se týče odčerpávání vody ze stepu, z ulic a takhle. Tady za tím určitě patří obrovský dík. Moc si té pomoci vážíme, protože to bylo opravdu náročných pár dní. Jako jak Martin zmínil ty povodně, tak ono není nic lepšího, když si sedíte pěkně v 7 večer u vínečka na zahradě, sledujete krásně se někde blízká. A najednou jede jedna dodávka, druhá dodávka, jeden poplach, druhý poplach a je to takový kanal tak sávej, tak jdem taky.